Takže jak jsem říkal, pokud byste chtěli jakoukoliv hru, tak já si zkusím stáhnout. A čumte, jo? Čumte, zastavte. Říkal jsem po Julianově mostě. Vy snad nevíte, který to je? Ten Dabel se snad posral. Nebo co? Takový debil se z té zatáčky přišel. Před bangama musíme jít hodně. Ale jinak to můžu pál přes... Zpomalte trochu! Snad se nebojíte. Ale přidám ten děda, nebo tady ten kokůtek, který jede se mnou v tom autě, já jsem tak říkal, jo. Tak ten kokůtek, co jde se mnou v autě, já k tomu očividně úplně rozumím. Nemohl byste trochu zpomalit? Přece byste se nebál. Efekt. Já si tady dám toto. Ten omezováč, ale tady to si vytáhnu. Zpomalte trochu. Nezdá se vám, že jedete moc rychle? Dělám jenom co umím. Já taky dělám jenom to, co umím. A to natáčet videa. O, se to neumím bude. Ne, kecám. Everybody thinking. Zpomalte trochu! Přece byste se nebál. Se neposer hnedka. Ale že to jedu jak debilka. Ale že tady jedu jak debilové schanovat. Víte co? Tady ty debilové si tady stojí přímo na tramvajové cestě, vole, kde má pak nestrazit, vole. Prostě nechápu. Ty lidi jsou dneska neschopní lidi. Ne jakoby ne, ale pokud budete stát na tramvajové, na koleji, kde jede tramvaj přímo před váma, tak bych si protože moc nestěžoval. Kuckiu, co děláš? Hovno jednou. Neumíš jezdit nebo co? Jo. Nemohl byste trochu zpomalit? Tady. Zastavíme jej na parkovišti. Proč nejedete po silnici? Promiňte. Tak co je? Jdu sem. Tady máte peníze, zbytek si nechte. No tak pádej. Já si najdu. Tak. A teď si udělám malou pauzičku. Co? Tady máte, drobné si nechte. What the fuck? Co to je? Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Nebyla s tebou, nejedu ty dědu. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Ale vole, kudy mi se to zkazilo? Já vlastně nevím, co jsem zkazil. Co to děláte? To jsem Jste přejel člověka. Zastavte, tady už nebudu ani vteřinu. Malda debil. Tady máte, drobné si nechte. Tady ten je úplně ten debil největší, ty vole, tady ten. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Víte co hodí? Já to skipnu. No tak, to skipnu. Opět přestávka, protože já na to už jebu, já to fakt nemám.
Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zák. Konči to! Už se s ním nepálej! Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. A to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mi mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. Já bych teď Salieri ho tam na konci skopal. Roberte, já ti taky naplním kotičku. Zavolejte policii! Ratata, ratata. Říkal jsem jí ve 3 v průjezdu. Odprásníte jako psa! Co vám mám povídat? Ty rošťáci rozbili okno a když jsem se byla stěžovat k ním dolů, tak mi ta fuchtle řekla, že její kluk by mě... Odprásníte jako psa! Neříkejte. No, říkal, že uchnal konečně všechny věci, co budeme potřebovat. Zatím se nedočkala. No, do toho se ještě nedostanu. Nedostaneš, protože jsi debil. Kdo vězí? Říkal přece... Salieri. No. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tedy taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Vincenzo! Ralf, který ho teď poznáš, je úplný magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Nevím, Ralfe! Koukám, že... No. Já tebe taky nekoukám, vole. Můžeme jet. Jak Morellův bar je někde v New Yorku, myslím. Ale že za Julianovým mostem. Ratatata, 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 ratatata. A teď hotel. Skill! To jsem to teda postral. Já se asi vemu jiný auto. Tenhle typ ještě neznám. Do toho se ještě nedostanu. Ukradli mi auto! Můžeme jet, Pauli. Protože tam to jsem celý zastradal. Já jsem ho nějak buknul. Ale snad to nevadí. Ta. Já to myslím, že bude běžná rutina. Nevím. Asi jo. Mě to nezajímá, že jdu 80. Ještě 80 nejedu, ale to je jedno. Já si tady v klidu takhle jakože jezdím, ne?
Už by se mi mohl zastavit. Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. To jsou hrozný benga, ty vole. Doufám, že už se to nebude opakovat. Bude, tak ještě 5krát, vole, tak mě moc nesál. Pleský. No, do toho se ještě nedostanu. Tak Pavlí, jdeme, ty zmrže. Ne, kecám, Pavlí, nejsi zmrže. No, i když na konci budeš. To je už ten problém. Nejsi zmrže, ale na konci budeš. Tak jeď. To vůbec zastartuje, ten na píču. Tratata, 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 jak já jsem tam závod? Do toho závodu jsem to všechno dohrál. Ale to se... Prosím, že jsem to dohrál dál? Na novém kompu? Nebo já tamhle? A teď vám to chci takhle jen tak ukázat, takovou ukázku vám tady udělám. Ježiš. No, zase ten kokot, vole, uhni, ty sračko jedna. Vole, protože jsme tady jenom do cesty. Tak. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače se mi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Boudáky rozmaď pálkou a onosoj si necháš nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného, zkus toho mrknout. Hodně štěstí, kamaráde. Tak pojď ty zmrde. Svině. To nepojede kokotu. Tak. No a když vlastně technicky teďko na ten... Mada. Okay. Počkej, hodíme to. To je teda člověk, jak kdyby někdo...
Dělej, Pauli, jeden. Já jsem svoji práci udělal. A ten celý jeho výraz varu, tak to se ještě musíte podržet, protože ty vole, ten jeho výraz, ty vole. To je prostě best. No, tak jdem.